Přátelova se vychází z auta, reaguje na můj povel, já dávám výzvu, posílám pejska, pachatel se rozebíhá proti pejskovi a neměl by řešit takový ten konflikt. Počkáme na ty lidi, než přijdou. Tak vidíme tam dva pachatele, jeden tlačí káku, druhý pomáhá. Takže jdeme na to. Počkáme na cyklistů ulehní. Takže až přijde cyklista, tak všichni zavoláme zloději a on ten zloděj vyleze. Jsme připravený? 3, 2, 1, teď. Kde? Co tady chceš? Zastav se! Stoj! Stoj nebo můžu psa! Jež! Je se tady líbí! Hej! Jdete! Tak! Leží! Pejska na vyhledání výbuštin. Co ještě ty psi nám můžou vyhledávat v dnešní době? Miny. To jsou ty výbuštiny, jo, spíš. Co ještě? Už jsme o tom taky mluvili určitě. Jak vám někdy křičte, když to víte? Drogy. Co ještě dál? Zbraně, výborně. Co ještě? Lidi v lavinách, to je výborný. Jaký nebezpečný látky? Nebezpečný látky. Tam by se dal taky peníze, ano, teď jsou psi na vyhrávání peněz dokonce, protože lidi pašují peníze přes hranice, teď jsou psi na vyhrávání peněz. Tak, ještě jsou asi... Maratonský psi! Jaký? Maratonský psi. Tak to nevím, co by mohli vyhrávat maratonský psi, ale když třeba někdo založí požár, tak ten pejsek je schopen najít, právě, jak ten požár vznikl. Tak, tam tohle ukážou si právě... Jakoby základy toho výcviku, kdy ten pejsek vlastně začíná kousat, tak začíná se taky na klín. Ten pejsek se to učí, aby měl pořádný zákus, aby neskouzával, aby pořádně držel. A uvidíte i na těch pořádných dílů, uvidíte to na tanci. Super, to je on, ano. Výborně, ano. Dobře, super, to je on. Jde ten pejsek po zraží a tomu soudovi ten posledný, ten nechá se trhnout. Výborně, ano. Super, leží! Vítečně, reaguje na povely. A brzy! A teď vidíme, jak se kriklej. Super! Stoj! Hej! Dobře, jdeme! Neutrhne se z toho. Dobře, jdeme.
Pavlo by taky našel mapu také cesty, abyste viděli. A o to je potom těžší, jo? Slyšeli jste toho psoura, co vám teďka říkal. Ověřil si tu židli, kde vlastně seděl předtím ten pachatel, co tu výbušinu měl na sobě. Ale ten pejsek je schopný. Vidíte to? Super. Jít až k tomu ohnisku toho pachu a dotáhnout si to. Samozřejmě, za všechno dobí následuje nějaká pochvala. U nás ta pochvala funguje na míčku, anebo na kemnárávka, kde se vlastně ten pejsek skemuje vlastně přímo u toho nálezu. Je to od toho, že když tomu pejskovi potom už znáte, tak on se vás takovou na to svým způsobem vypevne. Ale samozřejmě, když to dělá pro něco a má za to odměnu, tak pak funguje. Pak se snaží to vlastně udělat tak, aby to bylo. Soudce ještě dojede, ostatní zbylí vlastně cestující, který vlastně by měl být v pořádku, takže ten pejsek by si neměl lehnout, měl by je pouze jenom tím čumákem prostě takhle obeznat. My se ho zkusíme ještě jednou. Je to jasně tam. Takže my děkujeme figurantům, děkujeme pomocníkům, figuranci zajde za kolegou, on ti to zase vytáhne. Takže jste viděli vlastně...